Zájemná poloha kružnic, cvičení 1C. Přečteme si zadání. Narýsujte kružnice K se středem S poloměrem 4 cm a M se středem T poloměrem 2 cm, tak, aby se protínaly ve dvou bodech. Průsečíky označte AB. Začnu náčrtkem, tady toho je nějak hodně. Ta kružnice K, ta má střed S, takže kružnice. K a poloměr má 4 cm, ještě ji pojmenuji. A kružnice M se středem T, no jo, a kam já mám dát ten střed. No já ho musím dát asi hodně blízko té kružnice K, aby mě ta A ta je menší, ta má jenom poloměr 2 cm, aby se mi opravdu ty kružnice protly. Tak nějak takhle uvidíme, jak na ně to půjde. Představa by byla konstrukce na řadě. Střed S. Tak takhle, tady někde. No a teďka poloměr, 4 cm. Tak, kružítko, hrot na nulu, poloměr 4 cm, roztáhneme na čtyřku, tak zapíchneme do středu a obkroužíme. Výborně. Tak tohleto je kružnice K. A teďka kružnice T, aby... No tak dobře, kružnice M. Já jsem přemýšlel, kam ten střed T, tak já ho umístím někde tady. Uvidíme, jestli se mi to... Mělo by to být blízko, mělo by to být, no jak daleko? Jedna má poloměr 4, druhá 2, tak by to mělo být mín než 6. Schválně proč? Přijdete na to někdo, já vám to říkat nebudu. Tak, teďka mám v kružítku poloměr 2 cm a vyjde to. Vyšlo to. Skvělý. Takže tohleto, je kružnice, která se nazývá M, a ještě tady, a tady v náčrtku jsem to nepojmenoval, zapomněl jsem. Tak jsem to tam ještě doplnil a tady už to nezapomenu. Zde je průsečík v bodě A a zde průsečík v bodě B. Výborně. No a co na závěr? Co napíšeme na závěr, že? Kružnice K se středem S, poloměrem 4 cm, protíná, protíná, kružnici M a vejde se mi to sem, já to takhle snížím dolů, se středem T, poloměrem 2 cm v bodech A. B. Kdybych tak měl podložku, měl bych aspoň nějakou linku, jakhle to moc hezky nevypadá, no ale co se dá dělat? Vy to napíšete do svého sešitu daleko lépe. Jo, povede se vám to určitě. Já vám věřím.